Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám už u 20. dílu Domků. A dneska si postavíme něco, co mi doporučil někdo v komentářích. Tamhle upřímně, jenom se chci podívat tamhle k tomu baráku. Jo, dobrý, no, to je pravda, že tam není jedno sklo. Dobrý, tak to jo. A postavíme si jednu věcičku, kterou jsem měl snad, u čeho jsem to měl, jestli u Vovka nebo u Metra, abych postavil něco. A to bych chtěl, aby to trošku nelagovalo. Já jsem teď zapnul Minecraft, takže to trošku laguje, než se mi to nečte. A já jsem si tady udělal menší plošinku. Já doufám, že mi bude stačit. Jo, protože to, co já chci postavit, tak to bude větrný mlýn. Někdo mi tam totiž napsal, ať postavím mlýn. Tak já postavím oba. Dneska postavíme větrný a příště někde jinde postavíme ten vodní. Ale dneska si dáme větrný. Takže já dělám tady. Potom tamhle od toho baráčku asi nějakým způsobem protáhneme tady most. Jo, tady ještě vidíte trávu a hlínu. Tak, takže co budeme potřebovat? Já bych ho chtěl udělat takový starší. Takže, asi začneme koblem. Kobl, dřevo budeme potřebovat. Takže počkat, kobl, světlý dřevo, ne, počkat. Budeme potřebovat normální dřevo, budeme potřebovat tohle, vůl jako vlnu. Počkej, vlnu možná ne. Ten sníh ne, ten nedostaje. Kvarc, to taky ne. Ne, tak počkat, vlnu budeme potřebovat na tu vrtuli, na vlastně. No, je to de facto vrtule, no. A tohle taky fence, potom ještě tohle je na vrtuli. Tyhle ty surový dřeva budeme potřebovat určitě taky. Jo, jinak, mimochodem. Včera ten Borderlands, vím, že to bylo skoro bez zvuku, on tam ten zvuk byl, ale pokud jste koukali na můj web, tak tam jsem psal článek o tom. Článek, jakou novinku prostě. A už jsem to vyřešil. Teď jsem, zkoušel jsem si to na Dirtu, Dirt už teda chodí. Já se teda udělám zatím aspoň podstavu. Dirt už chodí. A jako, teda Dirt už chodí. Dirt chodil, že jo, ale na Dirtu jsem si vyzkoušel ten zvuk. A zároveň jsem si zajel ty buginy a dojel jsem to tam na třetím místě celkově, takže se mi odemklo v tom trojúhelníku jeden závod, který jsem tam skoro odemk. A tím pádem jako už ten zvuk by měl být dobrý. No, jestli tak nějak přemýšlím, tak já nemám zapojený sluchátka. Tak, takže to je toto. Tady flákneme podlahu. Počkat, ne. Uděláme ho takový vyvýšený a uděláme to. On bude takovej takhle. Jo, teď v těch sluchátkách to mám strašně nahlas, no a to si ho budu muset zvyknout. Že to budu mít ve sluchátkách nahlas. Počkej, takhle. Tak. Okay, to bylo úplně divný slovo, to je jedno. Každopádně, takhle by mohl vypadat, tady bude jakoby obytná část. A tady bude taková ta věž. Já jsem koukal schválně, počkej, tady bych to teoreticky mohl udělat, aby to navazovalo. Takže takhle, aby to vypadalo jako pěkně. A teď konci tady postavíme asi takhle toto. Nevím, kde budu mít dveře. Asi tady, tady takhle vepředu budou. Takže počkej. Skválně, jak to bude vypadat, když to dám tohle sem. Tak. No. Je to divoký. Takový. Počkej, tady to uděláme asi takhle. Jo, tady to bude asi takhle. Nebo moment, tady ty stěny budou volný, tady bude dřevo. Tak. Co? Takhle by to mohlo být. Tím pádem by to bylo tady takhle. Počkej, to je nějaký. To je divný, ne, tady to nemůže být, tady to musí být takhle. Abychom to nějak měli zachovanou fazonu. Tady by to teoreticky mohlo být spíš rovný. Což bude asi lepší a já to tak udělám. Tak. Je úplně nehorázný, já si to asi od vás tlumím ve sluchátkách. No, to je už lidský, mě to tam strašně klepalo. A tady tam schválně tři, jo, protože aby to bylo v prostředku potom. Tak, a tady to uděláme nějakým způsobem, že já tady dám asi. Vnitřek bude ze světlého dřeva jako podlaha, takže já ji dám. Počkej, tak v tom případě si dáme ven koblový schody. To by se mohlo hodit. A tohle taky.
Zase jsem dlouho nestavil nic takového, takže počkej, tady to uděláme jednoduše úplně. Dveře budou tady v prostředku, tudíž bych tady mohl udělat tohle. Tak, tím pádem bych si ty dveře i klidně mohl vzít. Takhle sem fláknout. No, možná bych je mohl posunout, co? To by mohlo být lepší. To je lepší, to je posunem. Tak. Tak tam dáme ty zítky. Tím pádem bych mohl to okolo dveří udělat takhle. Jo. Jo, to dám, to tam dám. Tady dáme toto. Takhle budou prostě ty rohy. Tak, tady vzadu to nebudu dávat. Ani to nebudu dávat, jako je tam jsou trámy. To je si myslím trošku tady u toho mlejnu zbytečný. Každopádně, já tu vlnu budu chtít jakoby na ten, že jo. Na tu vrtuli, na ty listy. Tak jak uděláme zeď? No by to bylo hezký tamhle tím stylem, že jo, tamhle jak to máme vzadu. Ale my to uděláme asi trošku jinak. Co kdybych tam dal? Oranžový dřevo? Oranžový dřevo fakt? To asi ne, hele. Jak by to vypadalo? To je divný. To je divný, tak to neměli. Ale můžu tam zkusit dát ten sandstone. Co? Zkusíme to udělat ze sandstoneu. To by mohlo vypadat dobře. Tady tu zeď dáme takhle celou. Jo. Že on to jakoby nahradí... Jo, to půjde asi takhle. Počkej, tady bych to teoreticky mohl udělat takhle. Aby to vypadalo, že to je jakoby postavení na těch kůlech. To jo. Tak. Tady taky. A uděláme to z toho sandstoneu, protože ten sandstone tady tak nějak jakože simuluje... jak se tam nedává? Něco jako cihly. Počkej, takhle se mi to nelíbí. Tak. Ty dveře, počkej. To budu potřebovat, ale to nevadí. Tak, ty dveře sem prdnu zpátky. Jo, takže počkej, já potřebuji zase zpátky schody. OK. Tady. Vajíčko, slepice. Tady prdla vajíčko. Takže takhle, teď tam dáme sklo. Tady by se krásně, počkej, to tam můžu asi prdnout, ne? Trapdory. Trapdory by se tady hodily. Oni budou asi blbě vidět teda, no, ale... Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. Bych tam mohl dát to sklo, že jo? Dáme tam asi klasický. Takhle. Tak. Ale já tam ještě nemám tu, že jo? Čekej, kdybych dal ještě sandstone takhle nahoru. Tohle sem. Co? Jo, hele, ono to nebude špatný, jenom tady bych asi vyměnil ten spodek, že to nebude koblový. Ale dal bych to něco jinýho tam dát. Ten kobl je tam, ten téma takový kontrast moc velký, počkej. Time set 0. Něco jinýho bych tam dal a to třeba bedrock, to tam bude hodně blbý asi. Ne, ten se tam nehodí. Ten je blbý a hlavně by to nešlo v normálním klasickém světě postavit, že jo. By tam vypadalo dřevo. Blbě, co tam dá to dřevo? No a je to vyřešený. Tam bude dřevo. A je to. To se tam bude hodit. A jestli někdo říká, že ne, tak já mu řeknu, že jo. Mně se tam hodí. Takhle bych to asi řekl. Tak. Jo. To půjde. Takhle to půjde. Tady vzadu to vlastně skopírujeme a dáme tam... Čkybečky. Takhle. Jenom tady nebude támhle to, ale... Normálně to uděláme. I když ty trapdory tady jakoby... Počkej, tak tam dáme aspoň ty dřeva. Takhle, co? Tak počkej, tak to aspoň propojíme. To je takový divný. Tak to tam dáme takhle. A tyhle to tam dáme taky takhle. No to bude takhle po staru, jakože kdyby to nešlo otáčet, ale aspoň to bude zachovaný.
Tak, tím pádem já sem dám dřevěný schody. A ty budou asi klasika. Tak, tady trošku navrátíme. To stejně ještě budu upravovat, takže asi tak. A uděláme to jednoduše. Jo, to si myslím, že půjde. Tak, a teďkon tady postavíme to hlavní. Počkej, a jo, a to bude ze smucen sounu. Tady to okolo. Aby to bylo trochu jiný. A udělám to i takhle celý prostě. Tak, to jo. Jo, to půjde. To bude hezký, si troufám říct, tak. Počkej, ty trapdory sem hodím. Ne. Tak. Tak. Tak, mám to dobře. Vypadá to, že to je dobrý. Takže tohle de facto už můžu zastřešit. A tady je teda ještě fláknu tu podlahu. I když to bych mohl fláknout po celém. Tam fláknu po celém rovnou. Tak, takhle pěkně, úplně. A ji vlastně vyplním i tady. I když tady bych to teoreticky mohl jakože rozdělit na pracovní, že by to tady bylo tmavší, ale to asi ne. Když už jsem v tom. Tady asi jenom udělám to, že tady to rozdělím. Jo, že tady budou prostě, jako tady to bude pracovní, že jo. Tak. Jo. Tak, nebudu tam dávat asi to dřevo, ne, nebudu. Tak, jak to vypadá? Jo, vypadá to slušně, si myslím, co? Zase jako tady nechci dávat to dřevo úplně až nahoru, aby to nebylo asi moc přeplácený. Tak. Tak. A teďkon jdeme na toho hlavní. Tak. Já co jsem chválně koukal na nějaký obrázky těch mlejnů. A oni se trochu zužijou potom, takže já to zužím až tady nahoře, tady kde vyměním tuto chybu. Tak. Oni bývají i rovný a tak, ale ještě to uděláme asi takhle jednu. A vlastně ta vrtule vždycky je až, nebo vrtule, já tomu říkám vrtulinu, ale vrtule to přímo není. A ono to je až v tom, jakoby ve střeše. Jo. A počkej, tady to ještě uděláme takhle. Tohle bude asi schovaný, jo, potom a asi určitě, já tady dám strop, který by tady mohl být. Jsem z toho novej, ne, tady bychom ho mohli dát nějaký jiný. A nechci ho dělat stejně jako podlahu. Jak by se tam hodilo toto? Co? No. Nic moc. By možná nebylo špatný tmavý dřevo. Jo, to si myslím já, že bude asi lepší. No, to je to nejtmavší, tak to asi ne. Tam by to chtělo to světlejší. Tohle to, jo, protože to se hodí tady k tomu dřevu. A jo, to je ono, to je přesně ono. Tak. Dobrá, tak počkat, moment, uděláme to takhle. Já nejdřív udělám tohleto. Vybavíme to tu. Jakože trošku postarů. Tak, takže tady dáme. Já se budu teď opičit asi po hodně lidech, který to takhle dělají. Ale já jsem fláknu. Já jsem tam to sklodal. Já jsem fláknu ty torče, jak oni to dělají takhle, že jo, tak, tady to uděláme to, počkej, to samý, a takhle, je to ty torče drží, tak, tady by to mohlo stačit takhle dvě a dvě, tady, uděláme, počkej, tak jo, tak to tady vybavíme teda, ať už je to pak tady hotový. Vedle budou točky jakože normálně, protože tam to bude pracovní, jo. A tady bychom mohli udělat jakože nějakou tu kuchyň. Takže trouba, krafťák. No, kaldron by to chtělo. Jo, a ten je tady. Tak. Tak. Pak dáme třeba ještě
No, zase to nemůže být úplně to, že jo, jako úplně super, protože jako by se to k tomu nehodilo. Takže to uděláme asi jen takhle. Dáme tam možná ten brewing stand, protože no, může se sem prostě hodit, může se sem dát TP bez debat. Tak, takový základ a truhly budou vedle schválně. Asi. Jo, ale ty sem dáme potom. Tohle prostě stačí jako funkční část domu. Jo, něco na vypalování, něco na kraftění. Mohl bych sem teoreticky dát místo tohle jednu truhlu. Jo, tak. Jo, to by takhle mohlo být asi. Tak jo, tohle stačí. A jdeme se teda vrhnout. Ještě, počkej, já se teda... Ne, počkej, tohle to teda v tom případě... Jinak, takhle. To si pak prostě nahodím, co budu potřebovat. Tak, a teďkon, jak tady bude střecha? Tu bychom mohli udělat asi až potom. Tak, a já bych to tady asi možná zkusil o jedno zúžit už. Takhle. A zkusíme to udělat trošku zúžený. Tak. A jak to skvěle bude vypadat? No. Možná kdybych ho udělal hranatý, no. Ale no nevadí, počkej, tak já už to nechám takhle na týhletý. Na týhletý šířce až nahoru. No to nebude tak hrozný. Tak. Tady bychom teoreticky mohli dát okno. Jo. Tím pádem bychom tady mohli dát podlahu. A ta by byla na týdle úrovni. Tak, tam se nic nespavne naštěstí pod tím. Tak, počkej, ale něco po čem se sem bude líst, že jo? By to chtělo. A jo, a to by mohlo být tady. Tím pádem tady to bude takhle plný. Já tady chci stejně udělat, jakoby... Počkej. Tak. Aby tady byla jakože nějaký ten mechanismus. Tak počkej, já potřebuju tohle. Tak, ať se tam dá doopravdy líst. Ty torče tam dáme potom. Já tady dám ještě asi, kolik máme tady dole? 2, 4, 5, tak tady dáme 4. A dáme tomu střechu. Jinak jako na ty obrázky, co jsem koukal, tak jako nestavím podle nějakýho, jako úplně stoprocentně. Prostě jsem jenom koukal, jak to plus minus vypadá a stavím si to podle svýho, jo. Tak, tady to je takový divný, no. To nevadí, to stejně zakraje střecha, která bude začínat asi na tady té úrovni. Uvidíme. Tak. A teďkon teoreticky bych už tam tu střechu mohl dát. A jaká by se k tomuhle hodila? Nebyla by tady špatná tadle? Co? No jasně. Dávej to tam jako prase, viď. Ale to zkusíme takhle pár. Ne. Zase si tam nahodíme den. Ne. Co? Já myslím, že tohle se k tomu ale hodí. Takže půjdeme pokračovat. Jo, počkej, torče. Tady teoreticky bych mohl být i klidně jakože průchod. Tak. Takhle průchod na půdu. Jo, to bude. Počkej, tak v tom případě sem dáme ty torče zatím. Takhle si myslím, že budou stačit. Jo. Nahoře může být cokoliv. Tady to takhle jakože protáhnu teda v tom případě. Tak. Aby to bylo nahoře vidět, že ta střecha fakt na něčem drží. Tak. Tady možná jenom to zazdíme. Tak.
Ne, nepadej, nepadej. Tak. To je snad první větrný mlýn, nebo jakýkoliv mlýn, co jsem kdy stavil v Minecraftu. To je takový věci normálně já nestavím. Ale nebráním se jim, jak vidíte. Tak a ta střecha tady, ona... Jo, to nebude tak hrozný. Ale jsem zvědavý, jak to bude vypadat ve finále. Tak. Jak dlouho točíme? 20 minut, no, takže to tak půl hoďky mít bude tohle, tenhle ten díl. Zase jednou, co? Takhle pěkně, takhle pěkně, takhle pěkně. Už to bude hotový. Čky. Ne. Tak, teď by to chtělo slabý. Ty jsou kde? Nepa tu máte takové ty... tady, netherbrickovky. Tak, teď se na tom nic nemůže spavnovat ani. Tak, ta střecha je docela vysoká, tak já bych možná tohle ještě o jedno zvýšil. Tak. A když už jsme v tom, tak možná dáme takhle ty okna na každou stranu, k jakou to jde. Jenom tady bych možná dal dveře. Tak asi je vezmeme pěkně, což? A z jaký strany? A to je blbý, takhle. Jo, tady asi dobrý. Co? A to je blbý. Tak. Jo, takhle by to šlo. A tady nahoře můžeme dát třeba taky nějaký čestky, jako nějakou, jako skladiště, úskladnu, obilí a takových věcí, že jo? Tak, tohle pravděpodobně nebudem, počkej, proč si beru, ale ten, sakra. Nechci. Tak. Jdou otevřít, což je bezva. Takhle. Z toho tady nemusí být hafo. Tak. Jo. A teďkon teda v tom případě. Já tady to udělám asi. Už tady? Co? Tak a tady bude tohleto. A tady jsem vymyslel takovou blbůstku. Snad to bude vypadat nějak slušně. Tak. A... Tak. Jo. A tady to bude takhle. Doufám, že víte, co dělám. Jo, správně, mělo by to být jakože... ozubený kolo. Akorát bych to měl asi odlišit barvou. Jo, a to udělám. Potřebuju světlý dřevo. Tak, tady, tady. Tak, tak, tak. Jo. Doufám, že to je tak nějak pochopitelný. Protože nějakým způsobem se to přece jenom musí točit, že jo? Tady to jakože protáhnu. Tak. A tady by to mohlo jako i něco držet. Čekaj, ten blok tady mám. Jo, a tady by to mohlo něco taky mlejt, no. Čekaj. Tak. Počkej, teď bych potřeboval tamto dřevo. To klasický. Tak. Tady to bude takhle, takhle, tak. Ne, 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 ne. Takhle. No, je to trošku menší, no. Tak, tady to je zpřevodovaný. A tady to bude... mlejt, já nevím. Tady dáme jako PC a v těch se to bude jakože mlejt. Jo. Tak. Ne. Tak a v tom se to jako mele, no. Prostě je to zpřevodovaný jakože od zhora až sem dolů a tady se to mele. Tak, teď tam dáme toto, vylezeme nahoru, vrátíme sem dřevo. Já jsem tady chtěl jakoby dát truhly, že jo?
Tak tady nějaký takhle se můžem dát. Počkej, když jsme v tom, tak... Tady může být klidně taky. Tak. Proč já jsem nešel venkem, že jo? No a teď to jenom zastřešit. Plus. Tady ta díra je zadělaná, bezva. Tak. Jo. Tady to potřebuju teda v tom případě ještě vytáhnout. Aby to bylo o jedno před, takže až takhle. Tak, a tady to bude zajímavý. Dva. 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 Tak. Ještě tu střechu tam pak dodělám, to je pohoda. Co? Je to takhle dost? Nebo tam dáme ještě? To bude takhle stačit asi, co? By to nebylo? By to nebylo moc velký zase. Co? To bude dobrý. To bude dobrý, takhle to nechám. Tak, ještě jednou. Tak, tak asi naznačíme tu vrtuli. Vlastně ty listy, který, do kterých se opírá vítr a díky tomu je ten mlecí mechanismus poháněn. Tak, uděláme to schválně takhle. A teď jsem zvědavej, to uděláme potom. Teď udělám tu střechu, která bude v tom případě, tak ještě tohle teda takhle. Tady to teda ještě o jedno zvednem. Tady chci schválně, aby tohle čouhalo. Teda čučelo ven, nebo ne čučelo. Tady to nebudu asi přesahovat a udělám ji rovnou takhle tu střechu. Jo, počkej. No ale nebude tady moc vysoká. To nevadí. Ne. Takhle. Tak, tak. Ještě tak, ne, takhle ne. Takhle, ano, přesně takhle. Takhle jis. Prd s mákem a s medem a se vším všudy. Počkej, tady bych to teoreticky teda měl ještě osvítit. Nad každý okno aspoň jednu. Tady dáme tím pádem na dveře. Tak, tady nahoru dáme. No na tohle zrovna jakože ne, on to nejde na schody, pravda. Tak nic, tak tady to bude tady ještě a tady. Tak. No. Tak. Ne. Tak. Tak, ne. Tak, počkej, tohle je trošku. Tak. A tebe potřebujeme v tom případě takhle, tebe takhle, ne. Tak počkej, spojí se. To je podvod. Počkej, tak to uděláme jinak. Tak. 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 A tak. Heuréka, jsme tam. Tak, to je teprve začátek. Teďkon to bude horší. Dobrá, tak tady to budu muset trošku improvizovat. Nemáme ty nedrbriky, sakra. To jsem daleko, co? Já to taky prd vidím, když mi tady svítí, jo tady. Když mi tady svítí lampička do ksichtu. Tak, já to udělám tady takhle. Čekej. Tak to uděláme takhle, tam se snad... Tak. No, to je divný. Tak a tam dáme slab. A bude to dobrý. Kde ten slab zase tady? Proč je ten slab jinde, než... Jo, počkej, vy asi moc nevidíte, pardon. Tak, a tady dáme...
Tort, když už tady máme pevný. Ne. Prčit zase. Ne, dopra... Už jsem chtěl říct něco z prostýho, ale naštěstí jsem se tak nějak přeřekl a ovlád. Tak, a jak to vypadá? No, trošku to doladíme. Takhle jak to je, jsem... Je to takový monotónní. Tak, tohle se mi asi bude líbit víc. Co? To nevypadá to tak špatně, co? Já si myslím, že dobrý celkem. Možná jsem měl udělat jako, že tu věž hranatou, no. Ale to nevadí. Já si myslím, že za mě dobrý. U mě dobrý. Takže si vezmeme tu vlnu a ty fence a teď jdeme na tu důležitou věc. Jak to uděláme? Takhle. A tady dáme jenom jednu. Že jo. A teďkon. Tak. A jednu. Takhle tam dáme. Zkusíme to udělat takhle po celým. A uvidíme. Tak. Jo, už se to začíná, ne, rýsovat. Já nevím, jestli tam přidat ještě třeba třetí, anebo to nechat už. Ale možná asi to necháme. Tak. Za chvilku to budeme mít hotový. Tady vím, že to trochu brání tomu. Ve vchodu. Ale ne za stolik. Normální minecraftovej postavička, hráč, tam projde. Co to tady ničíš, ty jantare? Jako já. Jo, já. Tak. Jop, a máme to asi hotový. Počkej. Jako fakt. No. Já si myslím, že to nevypadá tak hrozně. Já jenom si asi vyzkouším. Jak by to vypadalo, kdyby tam bylo... By to bylo takhle. To je moc tlustý a hnusný. Tak. Tady by to teoreticky mohlo být tady. A tady. Ne, to je tam divný už. Necháme to bez toho a myslím, že máme dneska asi hotovo. No, možná... Ne, to už je divný, to je ošklivý. Necháme to takhle, já si myslím, že dobrý. Tady by se teoreticky mohli dát jakože... Ne, to tam není vidět pořádně. Počkej, daj se dát už ty čudlítka nahoru? Ze zhora? Nedaj. Jdou z boku, no. Také dáme takhle z boku, aspoň, že to je jakože, že tam je nějaký kolík. Tak. Taky dáme i tady, teda v tom případě. A zezadu asi ne. Zezadu, no i když jako teoreticky bychom takhle mohli dát, že čučí. Asi jo, asi to tam takhle dám. Ne. Ještě jenom vyzkouším. Když tady dám takhle schody. Jestli to něčemu pomůže. Očividně moc ne. No, i když asi, jo, ale tam možná nechám a nahoru dám ještě slep. Že to jakoby z něčeho čumí, že jo. Kde je ten slep, sakra? Tady, slep se slebe. Ne. Tak. To je tam divný. Tak, a je to. Já myslím, že hotovo dneska. Jo. Tady uděláme jakoby cestičku sem dolů. A tady přes to můstek, to udělám za kamerou zase, takže vy to dostanete v tomhle stavu, jakým to je, a v příštím domku už tam ta cesta bude. A toto je domek 20, pokud se nemýlím, že jo? A co na ně říkáte? Tady mi to trošku něco ale vadí.
A to je to, že to tady vypadá divně. Jo, takže já bych tam dal asi takhle tohle. Ne, tady, počkej, torče. Torče! Tak. Tady mi to vadilo, tak bych to tam dal takhle. Jo, a teďkon možná ještě to upravíme. Takhle asi. Ne, ne, ne. Co? Jo. Asi jo. Sníchnej. Haha, to je vymakaný. Zakrajeme to, aby tam nebylo vidět to dřevo. A já myslím, že teďkon už jsme hotoví. Jo, protože teďkon to má nějakou fazonu a vypadá to líp, si myslím. Takže jo, pryč, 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 počkej, ještě zvenku torče vlastně, já bych na něco furt zapomněl, není dobrý, sem, tady dáme asi takhle na rohy, doprostřed, tady doprostřed, a tady doprostřed, ať to tady to může chytnout, ne, tady to dáme asi, tady nedáme, tak, šup, a... Jo, já už asi to nebudu protahovat, páč máme 36 minut. A toto je domek 20. To už je hodně. Domek 20, náš plane. Já doufám, že se vám líbí. Docela jsem se snažil, si myslím. Tak. Takhle se rozloučím asi dneska ve vzduchu. Pohledem na ten plane, počkej, nějaký dobrý pohled, takhle, co? Takže jo, safe naleznete jako vždycky v popisku videa, já se s váma asi pro dnešek rozloučím, toto je ode mě pro dnešek tudíž vše. Díky za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak ho můžete ohodnotit jakýmakoliv způsobem to jde. A já se poroučím, čusbus a čágo bágo u příštích videí.